Tak tady s kamarádem Jardou stojíme u nového panelu novinek od Fox Rage. Zajímalo by mě, Jardo, co si o tom myslíš. Třeba mě se docela líbí tady ta Sumatra. Co si myslíš ty? Ty přece chytáš poměrně velké štiky, teď jsi úspěšný v poslední době. Co ty na to? Nebo? No na ty Sumce by to mohlo být perfektní, protože o Sumce víme, že je kanibál, takže za mě jako určitě za vyzkoušení to stojí tohleto. Ta velikost si myslím, že bude taky dobrá. No. Teda, no? A mě potom upoutalo, a vím, že ty s tím měl úspěchy, já jsem ještě teda neměl možnost, ale těším se na to moc, protože jsem to viděl ve světě, že na to chytají hodně třeba v Holandsku a tak na Rýnu a někde. Velké oko, Big Ears. Co ty na to? Nachytali jsme na obdobný nástroj krásný vokouny s kolegama a boukali jsme s tím vodno jako s jigem a krásně nám to sbírali. Používali jsme jaký větší ty závaží a mají to rádi úplně perfektně. Mají to tady ve velikosti. Už se na to těším, až se mi to dostane. Jo, to úplně za mě je to úplně perfektní. To je rozhodně věc, kterou já si pořídím jako jednu z prvních. A myslím si, že s tím teďka na podzim by mohly být slušné úspěchy. Určitě no. Tak podíváme se dál, co nám Fox přinesl nového. Máme tady nové pruty Prism v různých gramážích, různýho druhu účelů. Máme tady i na velký nástrahy, ten bych teď potřeboval, protože jsme házeli opravdu na ty štiky velký, tyhle ty 25 cm nástrahy, takže zrovna tohle je replikant. Jo, 23 cm, ty byly úplně skvělé. Jsi s Prismem spokojený, s těma prutama? Já si totiž myslím, protože jsem slyšel nějaké názory, že je to taková ta asi skoro téměř nejnižší řada od Foxe, ale já jsem s nima moc chytal a já jsem na ní nenašel žádnou chybu prostě. Za první je to za dobrý peníz. Přesně. A ten prut maká úplně perfektně. Já jsem fakt nenašel žádný problém s ním. Já bych se toho vůbec nebál, nebo naopak já bych ho všem svým známým doporučil. Nemusí si kupovat dražší samozřejmě, pokud na to nemají nebo chcou si to vyzkoušet, ale za mě ty Prismy jsou superové. Pěkně vypadají, moc dobře se drží a ta akce je perfektní. Určitě no. Jaký by si vzal na ty velký replikanty? Ukaž mi ho. To je ten Big Bite. A kvůli čemu, že to má velkou odrazovou gramáž, jo? Jasný, může se člověk do toho opřít trošku. No. Ta nástroj je přece jenom těžká, nevím, jestli tady je napsaná nějaká gramáž, to má 140 gramů. A koukám, že to má háček, to je na bitecastový navijáky, nebo je na smekací klasický? Konkrétně tenhle ten je na bicast. Ha, bicast. Tak, konečně je to tady. Tak. Konečně je to tady. Tvoje kapitola, tak pojď. Mé oblíbené bicasty. Konečně se můžeme podívat na věci, které Fox začne přivážet do republiky, nebo Fox Rage, a jsou to bicastové navijáky od americké firmy Plus. Je jich tady celá řada. O takových těch na tu těžší přívláč až po ty velmi sofistikovaně jemňůnké. Jak všem říkám, musíš chtít na to chytat, musí se ti to hlavně líbit, je to super na vertikál, na chytání z lodě, musí se ti to líbit, je to nádherná věc, není to nic, co by se nedalo naučit, stačí pár dobrých rad, jak si se řídit všechny brzdíčky, jistě, že se to párkrát zamotá, komu ne. Ale já bajkast hrozně dám a mně se tady ta záležitost moc líbí. Vyzkoušel jsem jich spoustu různých od různých firem a já jsem teda úplně nadšený tady z těch lusových věcí. Dá se tam vybrat, je to v různých cenových kategoriích a je to taková americká hračka. Je to hodinový strojek, švýcarský hodinový stroječek. Perfekt, doporučuji všem. Určitě stojí za vyzkoušení. Mám z toho velkou radost. Ještě s tím zkušenost nemám, ale určitě pořídím a vyzkoušíme. A kluci, a když jsme se bavili o těch nástrojích, kde je uskladňujete, nebo do čeho je dáváte? To je něco chybí, nechybí něco? No, Fox má výborné krabičky, které tady teďka zrovna vidím, ale já teda moc rád používám všechny možné batovy od Foxe, jak tady takové ty, co máš při brození. Tak samozřejmě Fox má super spoustu krabiček různých velikostí, mají přihrádky, dělitelné, rozložitelné, jakkoliv si chceš posunout, různé velikosti, různé hloubky. Mám rád i ty hluboké, protože když si tam dáš víc wobleru, tady do té malé, tak už si tam skoro nic nevejde. Jo? Ale když máš tu hlubokou krabičku, tak za mě se ti tam vejde úplně všechno, co potřebuješ. Má to dobré zavírání, drží to, je to pevné, není to křehké, já jsem s tím úplně maximálně spokojený. Tvoje dcera už. Já mám zase rád tyhle ty
pořadaček, já říkám, kde si můžete všechno krásně vyskládat do takovýhle kapes. Můžete si tam dát všechno možné cívky s náhradníma fluorokarbonama, lanka, všechno možné. No. A za mě teda mám taky radost, že se udělala nová řada brýlí různých, s různýma sklama, ty foxalské. Já mám radši takové ty světlé odstíny těch skel, do oranžová, že ti to krásně rozjasňuje. Vidím s tím nádherně do vody, ten design je taky dobrý. Prostě jsou to, za mě jsou to pěkné věci, které jsou, mají všechny krásné pouzdra, takže si ti v tom nic nestane. Může ti to spadnout, cokoliv, nezmáčkneš to nic, vydrží ti to. Za mě je to vymýšlené do posledního detailu. A ještě bych nechtěl zapomenout teda na nějaké ty rukavice. No, to mi povídej, to jsme se spálili na jedných závodech s kolegou, ty budou úplně perfektní. Rukavice jsou super, nejenom... V čem jsou super? Když třeba... Na zahřátí to asi ne. No, proti slunci. Proti slunci, někdy. Trošku proti větru, protože se v tom úplně za druhou stranu nepotíš. A další věc je, když se ti podaří nějaká větší ryba, sumec a něco, tak nemáš rozdrásané ty prsty, protože kdo už pár sumců vyndál a ví, že mu tam tu ruku musíš vrazit do té huby, tak ty kartáče se ti podepíšou na ruce, takže pak máš 3 dny zkažené, protože si vlastně ani nevysmrkáš. Takže ty rukavice je za mě paráda. Já bez nich nevědu na bout nebo nejdu na vycházku bez těch rukavic. Teď jsem přiznal, že jsem asi v životě sumce nechytil. Fakt ne, jo. Všechno bude jenom poprvé. Tak to si jednou musím chytil, ale kleštima jsem toto. To tě jednou musím vytáhnout. Pojďme ještě k oblečení. Co používáte nejradši za oblečení do deště? Do deště používáme tyhle ty perfektní. Asi ne, tady to je novější, ale prostě tu asi starší verze máš ještě. Jo, i s kalhotama. Myslím, že tam je 25 vodní sloupec, prodyšnost kolem 5000. Stál jsem v tom na Lipně celý den v dešti a úplně krásně v suchu. Opravdu dlouho jsem hledal hadry, který jako mi nepromoknou a tohle to bylo perfektní. A ještě v nich dobře vypadáš. Ale oni jsou opravdu vymyšlené, že mají udělané manžety, všechno, že ti do toho nezatéká nic. Je to prostě dobře, mají super kapuci s křiltem pevným. Jako za mě je to ten design a ten střih je fakt povedený. Výborný, je to fakt vymyšlené dobře, zapne si to, nefouká, nepromokne, jsou tam nepromokavé zipy, takže kdo chce být v teple, mít trošku komfort a ještě dobře vypadá, tak já si myslím, že nemůže udělat úplně chybu. Určitě, abych nezapomněl ještě, zapomněli jsme na Salmo. Co ze Salmo používáte nejradši? No tak Salmo. Tak pojďme k Salmu. Klasika Hornet asi, no. Co považujete za, kdybyste si měl vybrat 3 nástroje od Salma, tak jsou to jaký? Hornet, pak slidery, na štiky, hornety spíš na ty vokouny a na parmy. A co bych ještě vytknul, tak tady ty pajky, ty štiky, no, jsou taky perfektní. Tyhle. Když si to zabereš, zajímavá barva. Já teda mám moc rád ratliny od Hornetu. Hornet ratlin, mám moc rád... freediving. Zeptám se, co znamená to ratlin, že je chrastí nebo? Ano, má v sobě kuličky samozřejmě. Nevím, jestli máme tady něco, ale hornet ratlin. Tady je ratlin. Tady jsou, tady je. Má v sobě kuličky, to znamená, dělá trošku zvuk, má malinko jinačí lopatku, ale jdou krásně do země, krásně slyš, cítíš, jak to trká, ještě to u toho rachotí. Za mě ratliny vynikající. Jak říkám, freedivery jsou výborné a štíky jsou prostě skvělé. No, tak na slidery já moc nechytám, viděl jsem svoje kamarády, kteří na to chytají výrazně víc, mají na to úžasné záběry na slunce a na štíky z vrchu. Dobrý, každý nástraze musíš věřit, já prostě věřím tady těmhle zatím. Já určitě rozkouším zase tady ty velký nástrahy, perš v nových barvách, hluboko potápivej. Ale tak tenhle, takový podobný, jsem byl hodně úspěšný v Mongolsku a ve Španělsku na Sumatry a v Mongolsku na Tajmeny. Protože peč, já bych do Mongolska bez perše vůbec nevyjel třeba. Tehdy to byla nástraha, nástrah, je pravda, že jsem tam třeba 4 roky nebyl, ale to se nemění. Těm rybám to chutná, líbí se ten chod, ten agresivní, velké vibrace. Za mě je skvělá nástraha, zrovna tak. Já jsem si teď tam oblíbil tyhle velký nástrahy. Opravdu to funguje na ty větší štiky. Velká nástraha, velká ryba. Je to teda celý den s tím házet, ale ten úspěch se dostaví. Tak zase nemusíš chodit do posilovny, má to svý výhody. No, to jako, je to šichta.
Dobrý ještě, tak děkuju moc za zatím. Já jsem zatím z novinek nadšený a doufám, že je vyzkoušíme brzo a že se ukáže, že jsou tak dobrý, jak od nich čekáme, ale myslím si, že se to stane. Uvidíme. Super. Se těšíme na úlovky. A díky. Čau.